Tak čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u 35. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle by se chtěl pokusit začít postavit si Ender Farmu, ten začátek. Dneska to asi dopadne tak, že jenom uděláme tu cestu jakoby na to místo, kde bude a zase možná postavíme tu dopadovou plochu, ty pysny, ale ten hlavní ten asi budu dělat až v příštím díle, nebo uvidím, jak to bude podle času, takže já si pustím stopky v rychlosti. Tak jo, stopky běží, máme 2. října 13:07, takže jdeme na to. Že já si naberu věci, co jsem se opočítal, tak. No a koukal jsem se na tutoriál od Dotcoma a taková ideální vzdálenost je 150 až 200 bloků od toho jakoby hlavního ostrova, co tam je. Prostě tak, jak jsme zabili toho draka. Od toho by to mělo být o 50 až 200 kostek. Já dám někde kolem těch 160, což, jak jsem si tady, což by měly být zhruba 2 staky a někde tam je 2,5 staku zhruba tak. Takže já si pro ty věci skočím. Do skladu, vezmu si nějaký pysny, doufám, že ještě nějaký mám. Ještě se jenom mrknu na frapse, jestli jede, jak má. Frapse jde. Audacity doby, tak jo. Standardních 30 fps, jak to mám rád. Tak jo, a co budu potřebovat? Bloky. To je pro začátek kobole, takže to je 1, 2, 9, 14 a teďka 20. Už mám těch 14. No, OK. Určitě budu potřebovat. Ne, tady to nebude. Kde mám kyblík? Počkat. Postupně redstone. Já nemám pysny. Já fakt nemám žádný pysny. Kurňa, neříkejte, že nemám pysny. Kde by ještě mohli být? Blbostech to nebude. Dřevo, ne, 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 ne. To fakt nemám pysny. Neměl jsem nějaký pysny, jsem určitě musel nějaký mít. No nic, tak si uděláme, kolik jich budu potřeba, budu to chtít. 8 a jedna cesta, takže 17, takže si vezmeme tady to a tohle to si můžeme vzít. Potom cobblestone. Zváž. Takhle. A dřevo. Dřevo, dřevo, dřevo. No to bude stačit. A ještě železo potřebuju. Kajkovi. A železo. Já dneska jsem se chtěl hodně dostat na tu spawnovací plošinu, že to máme. Tak. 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 Tak, my si uděláme nějaký zásoby, jak nevím, jestli to železo je nahoře nebo dole. Jsme to nejdřív takhle. A jo. 16, čili ještě minimálně jeden, aby se měla tu spawnovací. Já potřebuju sticky pysny. A zatím si uděláme tight stick. Asi ještě tak nějaký potom ty sticky dodělá. Uděláme si co nejvíc pysnu, co nám to vyjde. A mi došlo železo, že už si žádný neuděláme. No nic, a tady to si určitě vezmu sebou. A zkusím se pojat do bažiny, kterou mám tady za kopcem a po nějakých slajmech, kde je slunce. Jaj, prší. Tak to slunce nezjistím, no tak to je dobrý, tak počkat. Teoreticky. No nic se dělá, počkám na noc. Nalovím si tam za kopcem a v bažině nějaký slajmy a za chvilku jsem tady. Tak jo. Momentík, jo dobrý, tak jsem tady, mám tady nějaký ty slime boly, přesně mě to vyšlo, zabil jsem asi 3 velký slime, že to bylo v pohodě, rychlovka, oni se spawnil docela dost. A tam jsem se taky někdy mohl udělat portál. Jo, hrál jsem malinko za kamerou a udělal jsem si portál ke Strongholdu, takže půjdeme potom do pekla a něco se teďka vyspím samozřejmě. Tak půjdu do pekla a mám tam cestu. Ono to vlastně vyšlo, že ona ta cesta v podstatě vedla souběžně cestou k ledům, takže jsem tam akorát potom někde udělal otočku, někde ve čtvrtině, až, no však to uvidíte, a pak to máme asi 70 bloků jenom doprava, ta cesta, takže to je v pohodě. Tak jo, že počkáš, že to nějaký mám, bloky mám,
Dřevo, no, může se hodit na krafťák. Torčky mám, nástroje mám, pysny mám, tak mám všechno. Zavřeme si a jdeme dovnitř, do nedru, pak teprve do endu. Tak jo, jsme tady, tady je takhle cesta kodů, tady už to mám označený, tady to takhle vede, takže se doběhneme. No to nějak bude. Já vím, co nemám. Kyblík s vodou. Aby se třeba mohl spustit potom nějak dolů. Že si ještě zkusíme skočit pro kyblík. Že se zase na to aspoň nějak ze začátku. Na druhou stranu. Skočíme se ještě pro kyblík s vodou. Na to jsem teda nepomyslel. A to je naštěstí rychlovka, naštěstí jsme nebyli. Byli ještě tady na začátku. Takže to byl ještě rychlý kyblík. A udělám si dva, ať tam udělám nekonečný zdroj. Železa mám teďka docela dost. Když ty pysny ty toho sežerou dost. Dva. Naplníme se o vodou. Páč, voda se nám tam bude hodně hodit. Já mám ten konečný zdroj. Sugarcane ještě ze začátku, ještě jsem se jich tady, ještě jsem je nezničil. Ani já si jen tak ničit nebudu, a vůbec jsem to udělal. Na nekonečný zdroj máme, a můžeme jít do nedru. Dobrý. Mám těch Minecraft to laguje, dobrý, už je to standardní. Dokonce říká přes 50, 60. 30, to se srovnal. A já jsem přes 50, jak jsem byl na tom rohu. Tak jo, tady už je vidět ta odbočka. Takhle tady to prostě mám, a tady takhle, tady to je jenom kousíček, tady někde 70 bloků jenom odbočka. Čili pokud by někdo chtěl souřadnice do Strongholdu v nedru, tak jsou to tady. X126 a Z70. A portnete se, teď to ukážu, kam se portnete. A portnete se takhle. Teď jsem si to i malinko upravoval, aby to bylo přesně takhle. Tady to pak možná časem zaházím i za tím portálem, aby to prostě bylo jenom sem. Teď se taky někdy budu muset nadizajnovat. A jdeme dovnitř. Jo, a jsme tady, čili asi tady ještě rychle hodím souřadnice. F2. F3. Aby tady vlastně nemůžu spadnout nikam dolů. Počkat, já jsem to skočil v B. A se podívám, kde mám teda ten portál. Ta Česka tady samozřejmě není. Tam jsem se zakopával, Česku jsem měl vedle. A prostě zmizela. Prostě zmizela, však to na tom videu jste viděli. A já si říkám si, pak kde mám ten koncový portál. No ten finální prostě. On je někde tam, jestli dá tam tím směrem, že to bude někde. Jo. No tak to jsem zabezpečil docela dobře, to není takový kus. Tak to je v pohodě. OK. Ale. 60 FPS, jak přijdu na frakci a nastavu na 30, tak to je pohodička. A už jsem se, že to neskočím, takže jsem se zabil asi, co? No. Mám sice feather falling, ale nemusím si hnedka. A no, kurňa. Když by jsem spadnul. No nic, já to teďka tady postavím a budu asi, asi to teďka střihnu, postavím tady tu cestu dozadu, těch 150 bloků. Už se pohybila po čem. Po X-ku, takže na X 250 to zapnu, tak jo, tak zase za chvilku. Ne, dobrý, už je to v pohodě. A nebude to vidět, protože jsem to stavil, tak jsem měl celý vygenerovaný ostrov vidět pěkně. To ještě osvítím a už se generuje. Tak jo.
My sme mieli. Ah. Tak jo. Vidíme si tam. Měl jsem nějakou platformu a hlavně si udělám čestku a uklidím si tam věci pro případ nouze pádu. Dělám si tam takovou mini základničku, že já to nechci riskovat. Jaký tam tady vlastně výšce? 49, takže tě, já bych to chtěl co nejnižší, až jsem pak mohl stavět co nejvíc tu farmu a měl jsem co nejefektivnější. Že ona byste si měl. A stejně něco nejefektivnější, jak se musíte dostat dolů. Že s farmou se nesmíte dostat nad Y128, takže... to je docela... bylo tam blbý. Nejtěžší je dostat se teďka dolů a postavit nějak tu platformu, pak to stavění nahoru to už je pohodička. Takhle, jednou platformu, ještě možná tady takhle to zvětším. A radši držím ten čili, kdybych vážně spadnu. Tak. Já jsem si plásnu ten krafták, udělám si čestku. A uklidím si tam věci. Tak. A hlavně tady to, že na to si chci nechat. To bych nerad, kdyby tam spadlo. Nástroje. Možná mohu vzít jiný krumpáč. To je jedno, pysně nepotřebuju. Jo, vkočil jsem se ještě za kamerou pro šutry, aby jsem nějaký měl potom na cestu dolů, takže to. Redstone nepotřebuju, dřevo nepotřebuju, torčky nepotřebuju a to. Je. Dřevo potřebuju na žebříka, jsem se potom nějak dostal nahoru. A moc si tyček neudělám na žebřík. Snad to jde. Aspoň trošku. Tyjo. Jsem zase nepřipravený. Počka, jak se dělá žebřík. Jo. Ještě je to aspoň. No. Jo, to jsem si tam moc nepomohl. 6 žebříků, já teď si v něm srandu. No když tak to potom postavíme pomocí schodu. Zapnu souřadnice a teďka... blok můžu... do prdele! Nepadá dolů hlavně. Co asi jsem položím vodu, no tak to je dobrý. Trošku jsem si spláchnul, že to jsem ještě plajsnul. A co jsem to chtěl? Jo. Ty bloky si můžu postavit. Že kde to máme? Je to tyče docela dlouho. Necháme se dostat dolů pěkně. A radši fakt držím ten shift. Já se bojím, že tady spadnu. Já se bojím fakt, že tady spadnu. Já se radši uklidím ten krumpáč. Pro jistotu. Tohle si můžu uklidit. Vlastně já potřebuju jenom... takhle. Tak to chci si tak ztratit co nejméně, kdyby jsem zahučel. A teďka dolů. Nadechnout se. Dobrý, a můžeme zpátky dolů. Jo. Je, mě došly šutry. To si za málo šutry, to se mi snad stá. Ty jo. To mám úplně strach tady, ne? Ne, nepadá dolů, hlavně nepadá dolů. To na tom vždycky je návidně, vezmu si tady těch ještě a jdem zpátky. Hej, jak já se úplně bojím, ne? Mě úplně... já se snad teďka budem ještě víc, než jsem šel na toho draka. Říkám, to nenávidím, ale jsem se tak nejradši teďka dal krát pomocí too many items. Ty za chvilku budeme na nule, takže to je v pohodě. Ty hlavně teďka... ne? Do prdele! No, a spadnul jsem. No OK, ale myslím, že jsem se tam nějak dostal. Nějak trošku inteligentně. A jenom se, že se zpátky vyspíme. Skočím si pro věci. Ještě jsem se tam nechal. Ještě. Tak, skočím si tam.
zase. A až tam budu, tak to zapnu. Tak jo, tak za chvilku. Tak jo, jsem zpátky, měl jsem dát pořádný lag, jsem tam nějak dopadl na tom videu a já se portuju zpátky. Takže už jsem tam doběhnul. A jdem zpátky. Jo. Tak jo. Ale já nevím teďka v jaký věci jsem tam skončil, myslím, že jsem skončil někde kolem desítky. Mám ten pocit. Nepamatujete si někdo, v jaký ještě jsem tam skončil? Já jsem možná mohl teďka mrknout ještě na video, no. Ukažte, nebude to vidět? Tak cirka, tak ty... No, kolem té desítky tam podle mě sem ukažte. Já si tam vezmu blok. To dřevo třeba. Klesnu si ho tam. Jo. Ne? A jsme tady. Tak jo. Máme tady základnu a jdeme nahoru zpátky. No. Podíval jsem se na to. Na ty souřadnice, jsem se podíval, jaký jste tam se máte, jedno. Teďka jsem v 21, už tu nějaká výška bude, čili podle mě to tam bude někde kolem desítky fakt. Takže skočím pro bloky. Ty, já tam plavám pomalu. Nadechnout. Teď co hlavně nepokonit. Vyplavat inteligentně nahoru. A uděláme si tam nějakou základnu pro tu vodu. Tady jsem tam měl takhle click drop, než si udělám žebříky. No, dřevo jsem si mohl vzít, sakra, ale přemýšlím. Patrně, opatrně. OK. No, to jsem udělal hodně inteligentně. A už jsem si sem dolů mohl přinést aspoň krumpáč. Ještě jsem potřeboval obok níž. To teďka na desíce, což je dobrý. Jo. A z tady fakt úplně pojím kurník, když tady tu tak nenávidím. No. Já jsem se zase zapomněl pustit stopky po tom střihu. On tady teďka na stopkách 4 hodinky, čili ve videu bude tak 20 minut počítat. Zadělat, ať máme takový quick drop. To já jsem tady teďka běžel bez shiftu. Dobrý blázen. Teďka by to mělo být uzavřený všude, dobrý. Co tady jsme měli? Ne, co jsem to udělal? A ještě o dřevo jsem se připravil. Tak jo, takže to jsme měli. A já si lezu zpátky. Počkat. Teďka si tady takhle uděláme dvojcestu. Ono, čím dělal od toho ostrova hlavního, je, teď je pěkně vidět. Tak tím líp samozřejmě. O to větší tady bude spawn rate. Třeba tady by potřebuji na to ještě ty zbývající bloky. Snad to vyjde, aby to nejdřív někde jeden blok nechyběl, ale jak to už vidím, tak to nevíde. Takže mě na jedné straně bude ještě blok chybět. Vezmu nahoru, vezmu si nástroje, pisny, budeme se moc začít na to vrhnout. No, jak typicky. Mě by taky jednou něco vyšlo, co?
Tak jo, nahoru. Tyjo, teď to plave nějak rychle. Kámo, tady ten díl asi bude jenom tady o tom, prostě, že se to... Tak načrtneme nějak tu farmu, já si tady tu spawn dopadovou plochu a... Uvidíme, jak to jak budu na tom s časem, jestli si možná ještě vrhnu malinko na zapojení. No, zapojení to udělám možná až úplně nakonec, takže... Mrnění. Pisny, nástroje. Počkat. Brko nasadit. Tak. Ještě něco? Možná torčky, aby jsem tam měl. Ne, počkat, ten kybík nepotřebuju. Co ještě potřebuju? A bloky samozřejmě. No, já nemám tady skoro nic, výborně. A dolů. Tak jo. Ale jo, říkám, jak už to bude v pohodě, jak tady mám tady tu plošinku. Nahoru. Tak a teďka se jdeme postavit nějak tu spawnovací plošinu, takže... Čekaj, že tu máme, dejme tomu, že tady to je prostředek, takhle. Tady ten blok, takže tady máme už jedna... Dvě... Tři... Čtyři... Pět... Šest... Sedm... Osm... Takhle... Tady se teďka postavíme takhle a raz... Čekat, raz, dva... Jo, tady budou pisny tady v té mezeře. Tři. Pisny. A jedeme takhle tady na tu stranu, že to je jedno. Jo, tady budou pisny v té mezeře. Bude to v pohodička. Co já se budu napojit na to zapojování. Tak jo. Čili jsme zhruba takhle. A ještě jednou. Jedna. Dvě. Tři. 4, 5, 6, 7, 8, zase 2, 1, no vlastně 3, 2, 3, a vychází nám to, že se ho přepočítám pro jistotu, naskládám sem pisny a možná to pro dnešek už bude konec. Nebo já nevím, ale... Tak, a mělo by to snad nějak vycházet, že mě zase nevídou pisny, no prčic, já jsem si udělal málo pisnu. No nic, tak aspoň takhle nějak. To zatím chápete. Já se potom za kamerou už líp připravím, slibuju. A příště díle už si to zajímá. Já si tady tu spawnovací plošinu postavím za kamerou, uvidím ještě. A! Tyhle teďka ho mě nestratit. Musím se postavit úplně takhle. Do řiti a v řiti. No, tak tady to bude ještě hodně ošemetný. Tak aspoň tady ten základ takhle si zastavit. Pak si se za kamerou dám Ender chestu. A naskládám si tam ty věci už doma. No, to mě nevyjde. Poslední řadu. Kolik jich ještě potřebuju? Raz, dva, tři, čtyři, pět, krát dva je 10, takže ještě 10 pistů mě chybí. A jo, takhle jsme to zatím měli. Tak. Tady to se ještě možná může o jedno zvětšit. Stejně bude zvětšovat potom ještě. Tady to ještě jednu neskládáme. Jednu řadu nebo dvě šutru. A design uděláme za kameru už potom. Nebo já nevím. Uvidím. No zase jako. Tady ta podlaha to stejně potom naskládám slebama ještě. Rozhodně tady tu řadu potom bude zaskládaná slebama. Čili tady to bude jenom taková podstava. Tak úplně ten základ. No, ještě ani šutry mě nevídou, no, výborný. Ach jo, dneska mě nic nevychází. No jako, vychází, že máme tady to postavený, už to byl dnešní základ, že jsem se dostal aspoň tady do té části té stavby. To se mi povedlo, ten základ, že jsem se dostal sem. Tady do té úrovně s tou stavbou. Až pro mě ten jeden pistol, jak mě tady sotil. No nic, já na stopkách mám 22 minut, on to teďka bez něco zhruba okolo 23. 25 počítám, takže... Já se možná ještě teďka skočím za kamerou pro pisny domů a... Doskládám pisny a asi to už pro dnešek ukončím. Tak jo, tak já jsem za chvilku tady. Tady je.
Tak jo, som zpátky, mám tady ty pisny, že já jsem si zapomněl šutry a věděl jsem na něco doma zapomněl. Nejenom pisny, ale i šutry. No i to už udělal fakt za kamerou ty šutry. Komu jsem tady to. Vorně ty pisny jsem si dal přesně na co se bojí, jestli jsem říkal 10 nebo 11. No to je jedno. Tak, takže to máme. Máme tady rozkládaný pisny. Pak samozřejmě na to přijdou bloky, které se budou vysouvat a to bude ten vlastní zabíjecí mechanismus. Jaký jsem tady ta úrovni? 10. Takže můžu vystavět. Pardon, jsem chtěl už několikrát za chvilku po obědě. No, takže prostě můžu stavět 118 bloků, teďka můžu stavět nahoru, takže to je pohodička. To očiště tam tak těch 10 pater naskládám, těch 10 spawnovacích ploch. No nic co dělá, ale já už to teda pro dnešek ukončím. Momentík. Tak jo, já to pro dnešek ukončím, základ Ender Farmy máme, postavili jsme si tady tu dopadovou plochu, já to tady udělám za kamerou, tady ten okruh ještě těch jeden cobblestone a přinesu si sem ty slaby, obhradím to tady ještě slebama tu celou cestu, rozhodně kolem těch pisňů, aby jsem tam pak jenom chce na to vylejzal a zase v příštím díle se uvidíme, tak jo, tak zase příště, ahoj.